Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa. A nejdřív teda dneska je 1. září, takže doufám, že všem školákům to dneska šlo OK. A co to kecám? Tak ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dnešním video budou srpnoví oblíbenci. Dneska je sice 1. září, ale to neznamená, proč bychom se nemohli vrátit ještě do těch prázdnin. A ráda bych tyhle ty videa točila pravidelně a vždycky se vrátila do toho předešlého měsíce, co jsem nejčastěji používala, co se mi nejvíc osvědčilo a co bylo prostě na ten měsíc super. A nemusí to být jenom kosmetika, můžeme třeba mluvit i o jídle nebo o knížkách, to ještě uvidím. Tak pojďte, vrhneme se na to. Tak, první, co jsem používala v srpnu asi nejvíc, a kdo kouká na můj blog, tak jste mohli i vidět, byl tenhle ten sprcháč od Bali, je to limitovaná edice, Shining Kokos, jak už můžete vidět, tak já miluji všechno, co voní nějak po kokosu, nebo nějak chutná po kokosu, takže to byla jasná volba. Tohle to je super sprcháč, krásně voní, samozřejmě tím kokosem. A hlavně měl úžasnou modrou barvu, to asi neuvidíte. Ale teďka bublina. A já to zkusím trošku vyjet. Ale ono to už asi nepůjde, protože už ho tam ani moc není. No ale prostě tam barva je úplně oceánově modrá a jsou v ní ty, právě ty třpitečky nebo ten šimr. A hlavně úžasný na něm je, že já mám ráda, když teda nějak sprcháč voní, že po něm voníte pak taky. A to u tohohle teda platí, protože opravdu po té sprše úžasně voníte. A je to prostě skvělý sprcháč a stá zase asi nějakých 29 nebo 30 korun. To je prostě Balea má těch úžasný, levný a voňavý sprcháče. Takže za mě určitě oblíbenec tenhle ten sprcháč. Dál tady mám péči o tělo nebo o ruce. A co se týče toho těla, tak protože jsme byli třeba v srpnu na dovči, tak určitě jsem využívala tady tohleto másličko. Zase můj oblíbenec, je to od Balea. Je to teda zase, to je kakao, ale voní to naprosto skvěle. Prostě jako čokoláda, nebo prostě jako kakao. Už vidíte, že tam nic moc nemám, že to je vybraný. Ale hlavně jsem, já miluju, teďka jsem se zamlala do těch másel, protože mají úžasnou tu konzistenci. Já nesnáším, když mlíko prostě jako vám teče po tom těle a vy to tak jako různě lovíte. Tohle to má úžasnou prostě konzistenci, takovou hustší, pěkně se to roztírá a zase krásně voníte. A tady to je teda kakaový. A jakmile ho dodělám, tak do zásoby tady máme ještě lískový oříšek a ten voní taky naprosto úžasně. Takže tohle to máslo vydrželo docela dlouho, můžu říct, že asi takový 3-4 měsíce, ale musím teda říct, ne, že pravidelně úplně bych ho používala, ale v tom létě jsem se snažila, protože přece jenom to sluníčko a tak, tak aby to nějak vypadalo a dodala jsem tomu tělu trochu té šťávy a toho másla. No a cena asi byla kolem 90 korun nebo stovka maximálně a je toho 200 ml. Jo, takže za mě určitě tady ta Balea. Dál, co jsem používala hodně, je tenhle ten krém na ruce. Mohli jste ho vidět nebo ho získat díky časopisu Cosmopolitan, protože tam byl jako dárek. Je to teda krém na ruce od Dermacolu a má úžasnou třešňovou vůni. To fakt úplně božsky voní. A zase je to takový krémík, že je hustší, že to není úplně tekutý, takže se mi to podobá tomu máslu, takže naprosto skvělý. Je to černá třešeň. Nejsem si úplně jistá, jestli ho má klasicky Dermacol i někde v drogerce, jestli se dá jako pořídit normálně. Jestli to opravdu nebyl jenom jakoby dárek k tomu časopisu. A jestli to, tak je to škoda, protože tohle by měli opravdu dělat i klasicky. A za mě teda top, protože to prostě... Další prostě úžasná vůně, já miluji, když to krásně voní. Takže na ruce tady na ten třešňový, černá třešeň to je, třešňový vlastně krém na ruce, úžasný. Tak, co se týče pleti a obličeje, tak to, co jsem teďka používala a vlastně už před tím srpnem i, ale teďka pořád, je tenhle ten mycí krém od Alverde. Já už jsem ho zmiňovala u sebe na blogu. Mamča mě teda do něj nutila původně, já jsem ho vůbec nechtěla.
a dobře udělala, protože je naprosto super. Je to vlastně na mytí obličeje, já se s tím myju ráno i večer. A musím říct, že od té doby nějaký problémy s pupínkama zmizely, když něco bylo, ta pleť se tolik nemastí a opravdu skvěle to čistí. Máte hlavně pak takový pocit po tom umytí, jako by sám, jako vyplata kůže, nevím, jak to popsat. Ale jediný, jak já miluju ty vůně, jak už jsem to říkala, tak tohle. Tohle strašně, ale strašně smrdí. Tohle to mi připomíná prostě hlínu, nějaký jíl, má to i takovou šedivou jako barvu a ten zápach, já když jsem si s tím má poprvé obličej, tak jsem opravdu zadržovala dech, protože to se nedalo, ale jako teď už jsem se na to zvykla. Ale teda to je jediný mínus, jinak jako věc je to skvělá, jo, takže mycí krém od Alverde má to 100 ml a ta cena byla asi kolem 80 korun, si myslím, ale opravdu má problémy nějak s pletí, můžu jenom doporučit tady tu věc, takže na obličej ode mě Alverde určitě za srpen. Pak dál, mám tady na pusu něco, mám tady dekorativku i péči. A tu péči jednoznačně musí být tady ten Balea. Zase je to kokos, takže paráda. A je to teda baleácký olejček, takhle vypadá, má vlastně tam tu kuličku jako aplikátor. Stojí asi kolem 50 korun a krásně to vyživuje, super se to nanáší, krásně to voní. Když jsem to měla na dovče, tak se vám to jakoby nerozpouští, že jo, protože kdybyste měla klasický jelení lůj, tak kolem těch 40 stupňů prostě je z toho taková patlanina. Ale tady to právě bylo super, že to je ten olejíček a za mě palec nahoru. A bojím se, že už jako dochází. Budu asi muset koupit nový. Takže Balea. Potom, jak jsem říkala, tak další na pusu věc, kterou tady mám, tak je dekorativka a to od Dermakolu. Jak jsme byli u moře, nenosila jsem nic jiného, nemalovala jsem se a jediné, co jsem měla na puse, byla prostě tady ta 16-hodinovka od Dermakolu a je naprosto skvělá. Vydrželo to slanou vodu, vydrželo to jídlo, pití, sluníčko, pocení, bazén, já už nevím, co všechno. A je to prostě paráda, to je opravdu dlouhotrvající tekutá rtěnka, jak má být. Takže za mě na léto parádní, protože opravdu tohle to jsem se skoro nelíčila, maximálně řasenku a hlavní byla ta růžová pusa. Takže super. Tak, další věc. Když jsem se teda v létě namalovala, tak já si dělám hlavně barevné stíny, to můžete vidět. No a aby ty stíny v tom teple vydržely, tak mi k tomu pomáhala tady ta báze. Je to báze od Essence, I Love Stage, a je to báze pod oční stíny, myslím, že stojí kolem nějakých 60-70 korun maximálně. No, od Essence prostě to není nikdy moc. A vlastně má to takovýhle aplikátorek, který nanesete a dávám si to teda pod... Já si to dávám jenom pod pudr, vlastně make-up, tu bázi zadělám pudrem a opravdu ty stíny na tom krásně držej. Těch bází už je teďka strašně moc, ale Essence je opravdu osvědčená a dobrá báze, takže můžu jedině doporučit, pokud máte problém s tím, že se vám tam dělají pak takový ty čárky, s tímhle by to mělo vydržet. A v létě to teda vydrželo, takže tady ta báze, super. Tak, další věc, kterou tady mám, tak je tady ta jumbo tuška. Já jsem ji teda měla jako dárek, protože mám předplatný Elle, takže mi přišla tady ta jumbo tuška v této barvě, byly tam taky různý odstíny, ale viděla jsem ji už klasicky v drogérce. Je to od Rimmelu, Kate, s lávkou Kate, určitě myslím, že je to od Kate Moss, jestli se nepletu. A je to i voděodolná. Takováhle, já jsem dostala tady tuto jakoby zlato-bronzovou, vypadá moc hezky a hlavně krásně drží. Takže když jsem se teďka už konečně začala po tom letě nějak trochu víc malovat, nebo když jsem někam šla, tak se mi hrozně moc líbila. Mám doma ještě různý jiný barvy od jiných značek, ale tady ty fakt jumbo tušky skvěle drží. A hlavně většinou jsou teda jako waterproof, takže voděodolný, takže ještě víc. Takže za mě super. A jako dárek u časopisu, paráda. Tak, co se týče řasenek, tak já jsem říkala, že vždycky jsem milovala jakoby ty klasické kartáčky. Teďka měním úplně o 360 stupňů názor. Protože jsem dostala od babičky tady tu řesenku. Absolutně netuším, kde to vzala. Jmenuje se Very Me Fat Lash Mascara.
Netuším vůbec, není to nějaká jako značka, jestli to je třeba z Avonu nebo od někač. Netuším. Oriflame, tady, Oriflame, no tak Oriflame, tak to vůbec už ani nevím, kde to sehnal. Ale tady ta řasenka právě měla tady ten umělej kartáček odhebnej. Já jsem si teda řekla, že ji zkusím a naprosto jsem si na ten kartáček navykla. No a jak jste mohli vidět, tak já jsem si teďka vlastně v nákupech kupovala tady tu Maybelline, já to zase nepřečtu, jo, Lash Sensational a dělá naprosto skvělý řasy. Opravdu, jakoby tenhle ten kartáček umělej, ten je takhle trošku zahlej, zase takhle jako ohebnej a musím říct, že to je paráda. Někdo si na ní stěžoval, ale většina ji vychvalovala a vůbec se tomu nedivím, protože je skvělá, dělá krásný, dlouhý, rozčesaný řasy, dělá vám to krásně, takový ten vějířek. A nemám jí absolutně co vytknout, takže tohle je mé favoritka. No a to je z kosmetiky všecko a poslední věc, kterou jsem vám chtěla ukázat jako srpnovýho oblíbence, je knížka. Bohužel já ji nemám u sebe, protože o ní takový zájem, že jste mi musela hned někomu půjčit. Ale je to od Johna Greena, tady to je Hvězdy nám nepřáli, to byla taky fajn. Ale ta topka za ten srpen jsou rozhodně Papírový města. A už si je kupovala i na moje doporučení jedna kolegyně, už jsem je půjčovala i jedné kolegyni a mamka si ji bude chtít přečíst a přítelou maminka jich bude chtít číst a prostě nedivím se. Já jsem měla na dovče, za dvě sezení u bazénu jsem měla přečtenou a byla skvělá. Byl to přesně takový ten typ té knížky, kdy si říkáte, že absolutně nevíte, jak to vlastně dopadne, ale celou dobu jste napnutý a smějete se a opravdu super čtení. Takže John Green mě velice mile překvapil a Papírový města ještě musím vidět určitě jako film, na co jsem se původně těšila nejdřív do kina, ale to jsme nestihli, takže proto jsem si kupovala tu knížku k moři a za mě top, takže John Green, Papírový města. No a to je všecko, to jsou všichni oblíbenci za srpen, všichni moji oblíbenci za srpen a určitě mi klidně dejte vědět, jestli vy jste měli nějaký oblíbence za srpen a jestli se na nějakýho oblíbence těšíte zase na září a já doufám, že se vám video líbilo a jestli se vám líbilo, tak budu ráda za like, jestli se vám nelíbilo, tak teda dislike, no a pokud budete chtít vidět další videa, tak budu ráda za odběr, zatím se mějte krásně a užívejte začátek školního roku. Mějte se, ahojky, pa!